agosto. Sí. Mira, mira. Sí. Koniec. Koniec, znova. Málo, málo. Nerozbitná sklenička. Nezlom si tu pánku o ten kvalitní produkt. A teď mi řekni, komu tím prospěješ? Akci Fanta, to nejde. Tam někdo je ze Šandala. Nové vůdů říká, že je ráně Davidovi pravé oko. A zježí se mu vlasy na hlavě. To už je dost na obchodního ředitele. To musí říká produkták, musí to vyzkoušet. Tavka. Čekaj, jsi to srovná. Napra s kvánou, ukaž tady ty. Dobrá práce, já bych to už říkal. Tavka. Co takhle ještě? Kápo, zapozor. No. Zasuneme tlačítko zpátky. Ať je to vidět z boku. Tlačítko funguje a zítra bude volat. Tak to